právě procházíme tak trošku lepším indickým slamem, kde bychom měli narazit na další děti, neseme jim nějaký dárky a tak. Please don't stay silent, because they can hear you. Na tuhletu cestu do Indie jsme se dlouho připravovali, jak fyzicky, tak psychicky. Fyzicky jsme museli podstoupit nějaké očkování a na všechno možné, protože znáte to, vyměklí Evropani hned všechno chytí. A potom taky psychicky, protože jsme věděli, co nás čeká a že ten čas nebude strávený na pláži ani v rezortu, ale po nemocnicích a ve slamech a s lidma, kteří toho moc nemají. My se teď vydáme do města Hyderabad, což je, se říká tak, takový indický Silicon Valley, je to centrum výpočetní techniky, technologií, ale samozřejmě úplně v jiném duchu, než jak si to představujete. It was good. It was long but good. We are very much looking forward to meet all the kids and to spend some time here. Když jsme poprvé přišli do místní nemocnice, tak já jsem měl z toho trošku strach, protože jsem nevěděl vůbec, na co tam narazíme. Ale ku podivu, ta nemocnice byla opravdu epická. Byla obrovská, dokázala obsloužit denně tisíce lidí. Přijal nás tam doktor Kumar, který vlastně se stará o tyhle ty hluchoněmé vlastně pacienty. Do té nemocnice jsme dojížděli každý den. Každé ráno jsme přijeli za těma dětma a na takovém sále, v takovém jako podzemním prostoru jsme trénovali na jedno velké vystoupení. And one, two, five. You're welcome. Šest lidí na motorce ze střechy. Tak my v Čechách spolupracujeme s nadací Pink Crocodile, která se stará o děti s kombinovaným postižením. A tentokrát nás požádali, jestli bychom nepodpořili jejich aktivitu v Indii. Hluchota nebo lidi, kteří se narodí bez smyslu slyšet, mají v Indii velmi těžké podmínky, protože zatímco tady máme různé integrační programy a můžeme se zapojit do práce různýma způsobama, tak tam ty lidi většinou skončí u žebrání nebo jsou různě zneužívaný a tak dál. Do toho je tam ještě takový větší problém a to je postavení vlastně holčiček vůči chlapečkům, protože tradice v Indii říká, že věno druhé rodině musí poskytnout vlastně rodina
ženy. To znamená, když se holčička narodí, tak je to vlastně spíš smutná okolnost v indické rodině, protože ta rodina ví, že se musí v nějakých, já nevím, za 18 let nebo za 19 let vlastně vydat z peněz a tím pádem holčičky tam mají hrozně nevýhodnou pozici. No a když se narodí taková holčička, ještě do toho má nějaké postižení, tak je v podstatě na život úplně odepsaná. Proto tahle ta iniciativa, kterou jsme udělali, je právě hlavně vstříc vlastně ženám a vlastně holčičkám proto, aby se s nima zacházelo dobře a aby měli nějakou šanci. So I say 3, 2, 1 and we run. Go! Go! Around, go! Here! Go!